Denn noch glimmend, doch
Dámy a pánové, já využiju ještě chvilku, než se soubor nachystá, abych se s vámi rozloučil. Ještě předtím vás ale pozvu na výstavu, o které jsme mluvili na začátku. Také potom přijměte pozvání na drobné pohoštění, které čeká v chodbě před sálem. Další moje pozvánky budou směřovat k dalším adventním koncertům. Každou neděli v Hrotovicích vás čeká nějaký hudební překvapení, hudební poklad. A věřím tomu, že z mého dní našimi výkony být v této vzácné společnosti. 19. prosince, je to pondělí po poslední neděli adventní, máme pro vás připravený vánoční koncert, na který vás také srdečně zveme. A co tedy úplně závěrem? Možná to, že když známe dobro a konáme dobro, tak vše je opravdu dobré, tak jak poslední skladba. Mějte se hezky.